No a zdar lidi, byste mi tady ještě chyběli, já jsem Bananas a vítám vás u dnešního videa. No a dnes je to opět Undertale. A budem tady pokračovat ve skutečné laboratoři. A tohle to je děsivé. Kolikátka, že je tohle? 14. Tady tak jsou ti dva amalgamejti. A teď, který byl který? Tohle, co je tady? Jo, okej, žlutý klíč. Nice. Poznámka, nedokážu ji celou přečíst, pod listama, to je všechno, co můžeš přečíst. Dobře. Čtyřka. Zkoumal jsem lidi, abych zjistil, jestli můžu najít jestli najdu nějaké informace o jejich duší. Nakonec jsem byl v hradu a našel jsem tyhle ty divný jako kazety nebo co. Nepřijde mi, že se na ně Asgore díval. Nemyslím si, že by se na ně měl dívat. Dobře. Zajímavé. Ale dali jsme tam jeden klíč, takže si uložím. U skutečného checkpointu, ne u tamtoho fake. Tak jo, půjdeme se kouknout na souboj s Amalgamatem, ty jsou strašně těžký, mi přijde vždycky. Ale okej. Okej, sladké citrony. Lemon bread, bylo to ham. Dobře, zatřete se, aha, zajímavý. A ne. Nic se nestalo, zůstaň tady se mnou, nechce se mi úplně. Zůstaň tu se mnou, okej. Okay. Kurňa. Ne, sakra. Kurňa. Sakra. Zatřásli se mu zuby. Vypadá to, že si něco zapamatoval. Nebo na něco si vzpomněl. Tak sakrále. Přestaň. Mohlo by tohle být s bohem? O! Díky bohu. 0 XP a 0 goldu, ale na to já kašlu. Můj ty bože. OK, musím si uložit, protože fakt s ním nechci bojovat znova. O. DT je teda determination, takže trojná extrahování odhodlání. Neaktivní. Něco tady je. Přijde ti to teplý a nevím jaký. O. OK, zelený klíč se sem vejde. Opona. Jo, dobrý, to bylo asi to, kde jsme našli ten jiný klíč. Nevím teďka který, ale nějaký ten další. A mám takový pocit, že ten, aby jsme získali. Tak budeme muset porazit toho Amalgamata. Zlatý kytky, pozor. Sedmička. Potřebujeme nějakou jako nádobu, aby jsme uložili duše monster, až přijde čas. Nakonec monstrum nemůže absorbovat duši jiného monstra. Stejně jako člověk nedokáže absorbovat lidskou duši. Takže co takhle něco, co není ani člověk, ani monstru. Dobře. Desítka. Experimenty na nádobě jsou zklamání. Nevypadá to, že se to nějak liší od kontrolních případů.
No, stejně se s nima těžko pracuje, asi. Semínka se k tobě prostě přilepí a nenechají tě jít. Dobře. Zrcadla. Ježiši. Něco. Prostě něco. Jo, aha, dobře. To mi hodně řekne. OK, co tohle je? Halo, co mám dělat? Dobře, co to sakra bylo? To vypadalo děstivě. Budu se modlit. Modlíš se o bezpečí a tady ta věc si vzpomene na nevím co, ale na něco si vzpomene. OK. Motýly útočí, pomoc. Jo, už si na něco vzpomněla. O, Ježiši Kriste. Co ty jsi zač pro boha, ten, co tady útočí? Co, takže co mám teďka udělat? Nikdo mě neslyšel, dobře. Dobře. Vyčistit, nic se nestalo, OK. OK, to je tak nějak jako trochu naváděný asi. Tady tyhle věci. Pikon. Jo, vypadá to efektivně. Dobře. A co teď jako? Vypadá to, že si něco zapamatoval. Konečně to někdo chápe. Kvák, kvák. Halo, on má dialogy několika nepřátel zároveň. Reaper Bird. Osper, OK. 0 XP a 0 goldu, to je tady normální, ale OK. Modrý klíč nemáme, aha. Dobře, studený, to je všechno, co dokážeš přečíst. Tohle místo je prostě neuvěřitelný. Já natáčím 18 minut, takže dobrý, získali jsme další klíč, asi bych to tady ukončil. Nazdar.